50, levá 3 drž, 50, pravá 4 dlouhá na bordelu. Levá 2 drž, horizont full středem 50, levá 2, do brzda pravá 4 utahuje do pětky. Horizont full levá 2, do brzda pravá 5, nekat do levé 5. Brzda pravá 4, bordel 30. Brzda, horizont levá 4, do horizont pravá 3. Drž 50, brzda pravá 5, do levé 5, nekatů. Horizont full zleva. To už jako na mydle. Pravá 2, drž 50, brzda levá 4, do pravé 3. Brzda levá 4. Pravá 3 drž, do pravé 4, do levé 5. Horizont levá 2 drž, pravá 3 dlouhá utahuje. Levá 9. Horizont levá 2 drž, 50. Brzda pravá 4 kat, do levé 3. Drž. Do brzda pravá 4, 30, levá 2 drž, do brzda pravá 4, do levé 3 drž, levá 3 drž 50, brzda horizont pravá 3, do levé 3, do levé 3, do pravé 4 nekat, levá 3, horizont full zprava 50, brzda horizont levá 4, nekatuj, 50, pravá 4, brzda, levá 2, drž, 50, a jdeš do horizont, pravá 3, zkus, 50, pravá 3, 30, pravá 4, do levé 3, do levé 3, do horizont, levá 3, levá 3, další, pravá 3, do levé 2, drž, levá 2, drž 50, brzda horizont zleva, pravá 3, do 50, pravá 3, to se dá si do levé 3, a to se dá držet horizont pravá 3 dlouhá, a jdeš do levé 9. Horizont levá 2, drž 50, brzda horizont pravá 4, kat 50, a jdeš do brzda horizont levá 2, Dobrý, je to za náma.